Ahoj, srdečně vás zdravím u dalšího videa Současná situace. Dneska bych chtěla mluvit o těch biologických věcech, jak funguje biologické tělo. A u jednoho slova budu místo V používat slovo B, teda písmenko B, takže to budou biry. Jo? To asi víte, proč. Ráda bych tenhle kanál zachovala. No, takže, protože ta situace s dětma, školama a podobně je taková aktuální a akutní, tak pro ty z vás, kteří už něco vědí, ale zároveň jim některé věci ještě si neumí vysvětlit, jak to pospojovat, tak bych k tomu chtěla dodat ty pojítka a ty vysvětlení k dalším souvisejícím teda věcem. Takže podle nejnovějších výzkumů, které ještě neprorazily ani do klasické školské medicíny, ani do hlav našich lékařů většinou, tak podle těch výzkumů naše tělo reaguje na stresový situace tím, že nám chce pomáhat. Takže to tělo je vlastně hrozně hodný, jo? Takže když my nemůžeme něco strávit, tak se nám ve střevu začnou dělat takový jako výrůstky až i nádory, protože se vlastně ta vstřebávací sliznice rozmnoží, aby jako víc dokázala vstřebat, protože něco nedokážeme vstřebat nebo strávit. A to je i v přeneseném slova smyslu, takže nejenom když něco sníme, tak se začnou rozmnožovat buňky střev, ale i když nám někdo něco řekne, něco se dozvíme, co je nestravitelný. Jo? A to je takzvaná konfliktní fáze. A v léčivé fázi pak přijdou bakterie, vlastně mozek je zavolá, řekne, máme konec krize, takže můžeme zase ty buňky v těch střevech odbourat. No a protože nějaká bakterie se vždycky najde ta správná, máme v sobě dvě kila takzvaného biomu, říkám to dobře, mikrobiom, ano. A to jsou bakterie a viry, které v takovém těle váží okolo 2 kg, jo, kolik, a jejich početně víc než buněk těla. A bez nich nemůžeme žít, takže ty máme pořád k dispozici. No a to tělo, ten mozek teda řekne, teď potřebuji rozmnožit ten a ten druh bakterie, aby to sežralo ty nádory. No ty bakterie se pustí do těch nádorů, říká se tomu zesírovatění, nebo prostě to jakoby odhnije, to tak vypadá navenek. A no pak jsme zase zdraví, že jo, pak ta krize přešla, nádory, které byly jakoby ku prospěchu, řekněme biologicky původně, jak to bylo vyšleno v té biologii, no a pak jsme zase zdraví. No a takhle to funguje. Podobně i s plícema, v plicích se taky rozmnožují plicní buňky, když máme strach o život. No a potom, když už ten strach o život přejde nebo se zmírní, tak přijdou zase mykobakterie, které ty nadbyteční plicní buňky sežerou. Když toho je hodně, tak se tomu může říkat i plicní rakovina. A když je toho míň, tak tedy v té fázi, kdy tam ještě jsou ty buňky navíc. No a když toho je míň a není to nějak ještě vidět, ale už přijde jakoby ta léčivá fáze, tak máme zápal plic nebo chřipku. Takže zápal plic nebo chřipku s účastí plic, že jo? Takže máme hodně velký kašel, nemůžeme dýchat a tak dále. Může to i dlouho trvat, než se to vyléčí a kdybychom udělali testy na tuberkulózu, tak tam pravděpodobně je, protože ty tuberkulózní bakterie jsou ty, které jsou pro to odbourání nádoru v plicích příslušní.
No, to jenom abychom věděli, proč tolik lidí, kteří mají chřipku, v současné době a v minulých měsících mají i zároveň nějakým způsobem k tomu přiřazený plíce, protože jsme byli od jara, jsme děšený a vyděšený z toho, co nám ty média pořád prezentují za hrůzný čísla a tak dále. No a pak možná je dobrý taky vědět, když se podíváte na úmrtnost celkovou minulých let, jako kolik lidí zemře za rok, tak žádná větší úmrtnost než minulý roky nebyla v loni a ani v jiných státech, ani v Německu, ani ve Švýcarsku. A když nám teda říkají, no jo, když říkají, že tolik a tolik tisíc lidí zemřelo na chřipku, teda na ten virus novej, ale oni teda taky skoro žádný nezemřeli na chřipku. Najednou je méně infarktu a méně všeho, protože všecko se přiřadí do téhle kategorie. No a jak je to možný, že jo? Takže tady se dostaneme k takzvaným, no já jsem ještě něco chtěla říct o těch birech. Takže nejdřív o birech a pak ještě se dostanu k těm testům. No a naše tělo, naše orgány reagují třemi způsoby, co se týče těch konfliktů. Takže pokud se jedná o orgány, které vznikají z vnitřního zárodečního plátku, když jsme ještě embryo, tak ty dělají přibývání buněk v konfliktní situaci. No a když se ta situace vyřeší, tak přijdou bakterie a zase to dají do pořádku. A pak je ještě jiná, pak jsou ještě dvě kategorie. Jedna kategorie je, že v konfliktní fázi ubývají buňky, nepřibývají a při té léčivé fázi přibývají. Tam jako takového rekonstruktéra můžeme přiřadit biry. No a pak ještě ta třetí kategorie orgánů, který ztrácejí svoji funkci, jakože třeba přestáváme dobře vidět, nebo slyšet, nebo něco takového, nebo cítit tělo, citlivost a tak. Tam myslím, že nejsou žádný bakterie, jestli byry, nevím. To teď nevím. No dobře. Takže no, abychom věděli, že všechno v našem těle je smysluplně zařízeno, že nás žádný bacily, ani rakoviny, ani nemoci nepřepadávají. Naše tělo, náš celý systém se vždycky snaží nám pomoct a najít rovnováhu. Takže když se něco prostě děje špatného pro nás, co nemůžeme dobře psychicky v tu chvíli zvládnout, tak to tělo okamžitě se nastaví na to, že pomáhá. Původně biologický smysl to mělo ten, že v přírodě takové situace netrvají dlouho, protože taková antilopa, když si někde chroustá lístečky ze stromu a blíží se nepřítel, tak ona prostě buď uteče a zachrání se, nebo uteče a nezachrání se, ale to netrvá dlouho. A když se zachrání, tak pak má minutu léčivou fázi, takže tam se vůbec nemůže stát, že by nějaké věci nabíraly jako na, aby se z toho stala nemoc. Jako. No, takže to jenom, abychom věděli, že teda ty věcičky zaprvé vyrábíme sami, že to rozhoduje náš mozek podle toho, jak chce tu situaci vyrovnat a vylepšit. A víc vám můžou prozradit moje videa o nové medicíně a co je virus a co není. Dám vám odkazy tady pod to video, možná, že už jste to někteří viděli. A tam se vám to jako ujasní. A jsou to, myslím, že to nejsou tak dlouhý videa a že to je opravdu důležitý vědět, protože je to celý i o všech těžkých nemocech, rakovinách a podobně. No, a teď se zase vrátíme k aktuální situaci a k aktuální problematice. Takže, jak ukazují ty nový výzkumy, žádný byry, který by skákali z někoho na někoho, nejsou. Ani neexistovaly. To je prostě zase jeden z výmyslů farmaceutického průmyslu. A proč to lékaři nevědí, proč to věci nevědí a proč dělají, jako kdyby byly,
Je to, protože tomu věří, protože vlastně nemají možnost, to by museli sami dělat experimenty, nemají možnosti to ověřit. A já jsem studovala medicínu a taky jsem neměla možnost, ani mi to nenapadlo, protože oni nás učili, prostě řekli, je to tak a my jsme měli u zkoušek říct, je to tak. A když jsme koukali v mikrobiologii na buněční struktury, tak když mi řekli, tahle tečka je virus, tak jsem si myslela, že tahle tečka je virus. Jak jsem mohla vědět, že to ta tečka je něco jiného třeba nebo tak? No dobře, a teď se vrátíme k těm dnešním výzkumům, který mluví o tom, že jsou to takzvané exozomy. Teda endozomy, dokud jsou buňce, a když vylezou z té buňky, tak jsou to exozomy. A ty exozomy, ku podivu, mají úplně stejný, v tom těle se chovají stejně jako to, o čemu budu říkat, dřívější věda říkala biry. S tím rozdílem, že ty exozomy nepřichází zvenku, ale že buňka je vytváří sama. Sama je rozmnoží, znáte jako samizdat nebo tak, nebo jako když jsme dřív v socialismu některé texty a jsme museli opisovat rukou, nemuseli, a nám se, jsme chtěli, že jo, protože to byly věci, které byly jakoby zakázané a tak jsme, no možná, že k tomu ještě dojde i, že to poznáme zase znova. No, takže ta buňka, když ví, že někde je něco špatně, co je potřeba opravit, tak vyšle zprávu další buňkám a ty buňky dostanou tu zprávu, zase ji rozmnoží a zase. A takže jediné, co ta dnešní věda o určitosti může dokázat, je, že když je nějaká nemoc, že se tam ten virus alias exozom vyskytuje. Ale není jediný důkaz na celém světě do dneška, že by to přišlo za A zvenku a za B, že by to tu nemoc způsobovalo. Ono je to jenom přítomný při té nemoci. Tak jako když někde hoří dům, tak máte přítomný hasiče, ale nemůžete přeci usoudit, že ty hasiči za to můžou. Například. No, takže... No a teď k těm mutacím, jelikož ty biry alias exozomy jsou vytvářeny vlastním tělem, tak obsahují naši vlastní genetickou substanci a tudíž je každý ten virus jiný alias exozom. Tudíž oni mají 10 000 mutací, oni si můžou vybrat, jakou chtějí, že to je taková maková, jo, americká, mexická, měsíční, podmořská mutace, to je jedno. Prostě oni vidějí nějaký podobný virus alias exosom, protože se jedná o určitý druh nemoci, jak jsme říkali, když to tělo potřebuje vyřešit určitý problém, no tak si rozmnoží ten jakože bacilus, který potřebuje, ať je to bakterie nebo virus. No, tak to jsem doufám vysvětlila dostatečně, co se děje v tom těle ve skutečnosti. No a proč to tělo vytváří ty nemoci? To jsem doufám taky řekla jasně, že to tělo se snaží něco vyřešit. Ať už jsme měli předtím nějaký konflikt a je potřeba odbourat nádory nebo přebyteční buňky, nebo je potřeba ty buňky zase vystavět, nebo jsme plní toxínů, že jo, teď se to na nás z jídla, vody, jako myslím, nebyla ta planeta už asi dlouho tak zamořená, jak je teď a my v tom žijeme. A i když se snažíme jíst bio a čistíme si vodu a já nevím, co stejně, je to těžký, máme to všude, jako ve stavbách. A, no to je jedno, prostě je těžký žít tak, aby to tělo dokázalo se samoregulovat. Takže čas od času se musí očistit. A takže na to používá takzvaný nemoce. A ta nemoc neznamená nic jiného, než zrovna něco nemůžem. Že prostě musíme ležet a poslouchat a být trpělivý, poslouchat to tělo, myslím. No a teď se dostávám k těm testům. Takže ty první testy, to byly ty PCR testy, tak dokonce jejich vynálezce říkal, že se nehodí, aby identifikovali infekce,
nebo viry a že k tomu nejsou určení. Jo? Takže oni nedokážou identifikovat virusy. A loni v létě, to bylo až tak někdy v srpnu, vyšel v nějakým, jsem viděla článek ze Švýcarska v novinách, kde psali, že vědci už jsou na stopě toho, že by dokázali dělat testy, které dokážou rozlišit virus chřipky a virus COVID. Jo? Ale oni už nám ty testy dělali od jara a v srpnu taková jakože najednou, že už jsou na stopě tomu, že by to mohli dokázat, takže neumějí. To znamená, ty testy vůbec, jak říká jejich vynálezce, neumějí vůbec identifikovat ani, no vůbec ne nakažení, jako jo, ani infekci, ani nevědí, když už by něco identifikovali, co to je. My víme, že jsou to exosomy, může se to interpretovat chybně jako virus. No a potom, ale i když by to identifikovali jako virus, jako že to tak není, no tak jako jakej, chřipkovej, nebo makovej, nebo takovej. A už vůbec není možný identifikovat mutace, jo, to prostě. No ne tímhle testem. To pak musí dát pod ten elektronový mikroskop a genetický sekvence a tam do toho musí šťourat, koukat. No a najdou, že to má nějaký kmen, jako to jsou ty kmeny těch exosomů, který se vždycky starají o určitý práce v tom těle a protože každý člověk je jiný, tak najdou vždycky trošku jiný. Jo, neexistují, podle mě neexistují dva exosomy z různých lidí, který by mohly být identický. Nemůžou, protože jsou z nás a máme různou genetiku. Trošku různou. No. Děkuji vám za pěkné komentáře. Na jeden komentář jsem chtěla odpovědět ohledně té plochý země, nějaký odkazy, ale to jsem se k tomu ještě nedostala. Potom bych chtěla ještě poděkovat za dvě videa, které přišly tady od vás k mojí výzvě uděláme společný film, ale dvě videa je ještě málo, takže bych vás chtěla požádat, jestli byste mohli přeci jenom něco k tomu říct, ať je to k těm školním věcem, k dětem, k celý té maškarádě, co se tady děje. Jenom musíte volit slova, aby nám to pak nesmazali, nebo volte jako já takový alias slova. Obě videa, které jsem dostala, jsou krásný a tak jako pohnuli mým srdcem, řekla bych. No a takže čeká to ještě na vás. Potřebujeme jich ještě aspoň 20 nebo tak, takže a jestli chcete mluvit, dejte si kytky před obličej nebo nějakou větev venku, nebo jako já chápu, že nemůže každý před kameru, jo, kdo není zvyklý to. U mě byla taky velká překážka na začátku. Ale já myslím, že s tím, že něco prostě s tím pohneme. Že ukázat to lidem, kteří jsou si nejistí, nebo ukázat to lidem, kteří vám nevěří, protože jste jediná černá ovce, anebo taky bílá vrána v rodině, tak jim to ukázat, tak přeci jenom by tam něco se zamyslelo v těch jejich, něco by došlo určitě. No a v Německu jeden učitel dal video, kde napsal já teda, ne, jak se to přeloží, ich mach nicht mit. Já do toho nejdu, jak bych to asi nazvala. Nebo nebudu spolupracovat, protože dětem je taky nakázáno mít roušky a třikrát týdně ty šťouchačky. A on to tam vysvětluje, že on, že to vypadá, že kdyby se něco stalo, takže on je zodpovědný, že on není lékař ani žádný zdravotní pracovník, takže to prostě dělat nebude. A že ty děti, že tam říká různý paragrafy a tak dále, kde to vlastně je nelegální naprosto, aby ty učitelé, jako, a že když se něco stane, jakož ty špejle jsou namočený v nějakým dezinfekčním prostředku, který způsobuje rakovinu,
Což by třeba jednou nevadilo, ale třikrát, dvakrát, třikrát týdně, to už je dost často. Některé děti můžou být náchylnější. Pak je tam v tom návodu napsáno, že když to způsobí nějaký slzení nebo jako alergický reakce v očích, že vyhledejte rychle lékaře, no tak to už vidím, jak ten doktor, teda ten učitel tam má 20 dětí, jak rychle se stará o jednoho nebo o druhýho. No takže ten učitel dal na YouTube takový prohlášení, že teda tohle ne. Jo? A už se mezi tím objevilo dalších několik dalších učitelů, který taky řeknou takový proslov a taky to mají tak nadepsaný, že se mnou ne, že já jako ne, nespolupracuju. A byla tam jedna učitelka, vlastně vychovatelka v mateřské školce a že ty malí děti musí mít ty masky, jako říkala, jo. A říkala, že oni se přeci učí mluvit a že oni nevidí její mimiku, ani co říká, ani tu pusu. A ona nevidí jejich, že to je prostě úplně jak z nějakého kabinetu hrůzy a že prostě to nebude dělat. Takže dala výpověď, nebo výpověď, když jí takhle prostě, že to nebude dělat. A takže kdyby musela, tak nevím, asi budou muset. No, ale o to nešlo. Šlo o ty videa, že ty lidi prostě teď hromadně po té, co ten jeden učitel to udělal, dělají to další učitelé. No a já bych byla ráda, kdybyste se prostě vyjádřili a kdybychom z toho udělali takový delší video a proto, kdyby se každý držel na 1 až 3 minuty maximálně, aby to jsme mohli hezky seřadit. Já si myslím, že by to mělo účinek a že vás je potřeba, takže se neschovávejte a jak říkám, nemusíte tam být nutně, i když samozřejmě je to zajímavější, když vidíte ty různý lidi, co řeknou. Ale když to budete nějak inkognito povídat, tak to jde taky. A nebo nemusíte povídat, můžete to nějak jinak svým způsobem vyjádřit, takhle bych to řekla. No. Takže se těším na vaše kreace. Tady vám dám zase můj e-mail. Můžete mi to posílat, když něco budete mít třeba přes úschovnu nebo tak. Takže se mějte hezky a zase do příště. Těším se na vás. Ahoj.